se nacházíme na místě kaple svatého Jana a Pavla. Původně zde stál menší dřevěný kostel, později ve druhé polovině 19. století vybudovali obyvatelé na jeho místě kapli svatého Jana a Pavla. Při bohoslužbách se do ní vešlo přibližně 180 osob. Jako většina budov v obci byla i kaple zbořena roku 1965. V roce 2000